Ahoj, tady Jitka, sledujete Balkoný TV Prák z pražského klubu Cockpit. A dneska za námi přijela kapela Nano, pražská indie partička s fenomenální a charismatickou frontmankou Markétou. Děkuju. Co jste si pro nás přichystali? Přichystali jsme si song Do I, který je z naší desky 2AM Bedroom Songs. Skvělý, tak se budeme těšit. Why don't you see that I've been too long too patient? I gave you the keys to all my hidden rooms, but now it seems like I do have to break the rules. Do I have to smoke all the cigarettes? Do I have to drink all the bottles in a while? Show you what it's all about. Do I have to smoke all the cigarettes? Do I have to drink all the balls in a while? Do I have to show you what it's all about? Get to see my situation. I'll try my best to get rid of my depression. I keep my cool when I feel that the crisis looms, but it still seems like I do have to break the rules. Do I have to smoke all the cigarettes? Do I have to drink all moc, díky. Ale já se tě, Markéto, potřebuji zeptat jednu věc. On se tě asi na to ptá každý, ale proč se jmenujete Nano? No, Nano se jmenujeme, protože jsme přemýšleli nad nějakým názvem, který by byl úderný a výstižný, a myslíme si, že to takhle nakonec dopadlo. Jsme čtyři písmena, takže asi tak. No a co ten název alba? Proč 2AM Bedroom Songs? 2AM Bedroom Songs podle nás vyjadřuje vlastně nějakou náladu ve dvě ráno v ložnici, to může znamenat ledacos. Cítíme v tom takovou melancholii, která může ale skrývat různý dramata, a to si myslíme, že v naší muzice možná nebo snad je. No, tak to bez pochyby. A kdy vás můžeme tak nejčastěji vidět? Jsme z Prahy, takže v Praze hrajeme, ale teď jezdíme docela po celé republice a chystáme se na letní festivaly, a všechno je to napsané na našich stránkách na Benzonu, benzon.cz/nano. Já vám hrozně moc děkuju, že jste dneska sem zavítali. Taky děkujem. Naďte si nás příště.